To by tu musím naučit se trošku z dálky natáčet. Máš to pak strašně blízko. Pojď. To kolikátýho. Sejničku. Že k tomu pak můžeme stáhnout aktualizaci. Nějaká oprava, celo by řekl málo výstavku. Jo, tak ty mi půjdeš. Ještě, řádka, tam ani se nemůže. Do nuly. Půjdeš tu byku, já tam... No, teď jsme do nuly sešli. Tady nápoj jedou dolů. Takže se zavírají. Kabina jede dolů. Zemí. Dveře se otvírají. Tak mám vzít tu celou radši. Jo. Co? To mám si hotově, nebo to chceš? To nedáš 240, dáš? Hotově, jo?
Jo, to červeně, že jo? Teď červeně. Tak to asi už pojede. Ten je náš. No. Je to tak, že jdeme na tom, na polku.